Takže tentokrát to video nebude z dílny, ale bude ode mě z domu. Tady mám takovou místnost, kde mám vysílačky, kde mám počítač a kde si sednu, když chci být sám a mám nějakou práci třeba na počítači. Takže dneska to bude o tom, že tady tenhle počítač už něco pamatuje, jo? On už je nějaký trošku letitý, ale pořád funguje, pořád bezvadně funguje, akorát má velice malý hard disk, jo. Je tam 128 GB, ono se to dá obejít nějakou externí kartou, případně externím diskem. Systém jako takový běží úplně střelbitě pořád pro mě dostačující, ale rozhodl jsem se, že tam dám disk větší, protože ty disky už se dají sehnat za rozumné peníze, takže pokud tady v tom balíčku, kde by měl být disk, bude disk, jo, SSD disk, tady do tohoto počítače, MacBook Air, tak bych ho rád přehodil, tak vám ukážu, jak se to dělá, včetně instalace systému Mac iOS, jo, mám tam teď systém Monterey. Ale je to velice jednoduché, primitivní, zvládne to, bych řekl, i dítě, jo. Takže je to velice jednoduché, jo. Tady se můžeme mrknout, co mám za systém teda, ještě než začneme, tak se tady mrkneme. Tady to uvidíte i vy. Jo, takže takováto konfigurace, ono to má v turbo boostu, já nevím, kolem 3 jo, GHz ten procesor, až to je nejnižší frekvence jeho, ale každopádně já na tom akorát se dívám na internet, objednávám součástky a takovýhle věci, video stříhám zas na něčem jiném, takže mě to nějak nevadí až tak, no a jsou zvyklý prostě tady na toho mojeho staříčka, takže si ho dneska trošičku upgrade. Tak, jak vidíte, tak doufám, že vidíte, tak opravdu mně nedošly brambory tentokrát, ani zatím jindy, a došel mi ten SSD disk, jo. Je to originál přímo, co se dává vlastně jako, jo, do toho MacBooku. Dneska existuje samozřejmě rychlejší hard disk i o větší kapacitě, třeba terabitový, ale už tam musí být redukce, jo, tady na tu koncovku většinou, a už nemá takovou spotřebu, jak tady tenhle, jo, a u toho MacBooku Air si cením, že on vydrží strašně dlouho na baterii, jo, já mám na baterii zatím, mám 40 cyklů, jo, strašně dlouho to vydrží pracovat z baterie, díky taky tomu, že tam je úsporný tady ten SSD disk. Takže jsem tam dal totožný, měl by být vevnitř totožný, akorát o kapacitě 128 GB. A tenhle by měl mít 512, nemýlím-li se. Jo, možná to tady někde uvidíme napsané, tady je 3,3 V. Nějaký tady model, jo, tady je to napsané 512, jo. Tady to vidíte sami. Na krajíčku je to tu napsané. Takže půjdeme na to. Začneme tím, že vlastně si to odpojíme od všeho. Jo? To znamená, odpojíme si tady ten MagSafe, jo? Nabíjení tady magnetickým konektorem. Vyndáme si tady paměťovou kartu, tady mám ještě, jo, v tom. Tady mám paměťovku nějakou, tady mám myšičku. To si povyndáváme. Teďka si to otočíme. Opatrně si to tady otočíme a vidíme, že to tady má šroubky kolem dokola. Jo, ty šroubečky jsou takové, kdyby, je něco jak torska, ale torska to není, jo, nemá to ostré hrany, ale má to takovou kytičku, jak kdyby, jo. Vidíte to sami, takový typ šroubku. A na ten právě tady sedí přesně jeden z těch bitů tady z toho setu. Tak P6 to není, je tady ještě menší P5, jo, tak ta 5 to je, jo, P5, on tam pasuje jak s tama, jo, takže je to ta 5, jo, já tady začnu třeba u tohoto šroubku, jo, tady, no, zkusím to zabrat kamerou, jo, dám to tam, krásně, ještě to mám osvětlené, to ten šroubek s tama uvolňuje, jo.
Vždycky je dobré si to nasadit, vyzkoušet si to první, jestli je to dobře nasazené, jo, a potom to vyšroubovat. Jo, takže šroubečky si budu dávat na hromádku někam do toho víčka. To je optimální, využít to zrovna jako misečku. Takže to budu dávat tady do toho víčka. Do toho prázdného víčka si budu dávat ty jednotlivé šroubky. Tak, šroubky mám odšroubované. Nevím, jestli to tam bude nějak držet. Tady ta hrana, já vám to přiblížím. Ta hrana je taková, že to je zarovno, jo. Tak nevím, nechci do toho rýpat. To je hliníkové celé. To zkusím. Zkusím to, tady je hrana. Jestli tady se to... A? To tam nedrží. To je překvapení, to tam nedrží. To tam nijak nedrží. Jo, tady nejsou nikde žádné packy. Jo, nikde nic žádného na zacvaknutí. Jo, nijak to tam nedrží. To je super docela, jakože. Fakt to tam, dám si to tady někde opatrně. Fakt to tam nedrží. Jdeme se podívat na počítač. Na ten notebook. Ty jo, tak to je megózní. To má 4 baterie. Nebo to je jedna baterie. Ne, 4. 4 baterie, nebo nejsou baterie, jsou to 4 baterie, takže ty 4 baterie pravděpodobně budou paralelně, aby to mělo veliký výkon, nebo možná sériově, nevím, tady je dokonce vidět, co je to za baterie a za napětí, 7,6 V to má a 54 Wh, no, tak to je solidní. Tady máme vytráček, tady máme onen zmíněný hard disk, vypadá fakt stejně. Jo. Tady je ještě nějaký tišťák, to bude asi Wi-Fi karta, vidím tam antény. Je to takové docela jednoduché. Takže teď budeme muset odpojit někde baterii. Budu muset zjistit, kde. A tohle vypadá jako konektor od té baterie. Vidím. Tak aby jsme tam neměli žádné napětí, než začneme do toho vůbec šahat, tak zkusit, jo, jde to vyndat, odpojit baterii, doufám, že to je bez napětí, zkusit teďka, jestli tady bude pasovat ten šroubek, šroubovák, tady se mi to zdá být, moment, tady mám někde tu lupu, tady mám lupu, takovou lupu, zapojám tady na ten šroubek, od toho harddisku hlavně. Jo. No a tam se mi to zdá, že to je torska. Takže asi tady místo té P5, jako Petr 5 označení, tak tam zkusíme dát torsku. Tady je Tomáš 5. Jo, teď jsem šruboval tady s tím, ten notebook. A to bylo Petr 5, to je taková ta kytička, že to nemá ostré ty rohy. A toto je klasická torska, jo, mi se zdá, že ta torska, kaž, jo, tam zkusím nasadit, jestli to tam, a jo, pasuje, takže to zkusíme povolit. Zkusíme to povolit, dáme si tam ten bit, který tam potřebujeme, tenhle. A šup na magnetek. Dáme si to do toho. První zkusím otočit. Ježiš, to bylo utahle. Jo, a teď už můžu šrubovat. A šroubek už je vyšrubovaný. Šroubek si vezmeme. Dáme si ho do té mističky. A teď nevím, jak to vysunu, když tady je konektor. Doufám, že to stačí vysunout jenom tak, abych to zvedl. Aby mi tady nevadilo tohle. Jo, takže to zkusím opatrně nějak vysunout, jo, ještě se podívám, teda jestli tam není nějaký zádrhel. Vypadá to, že ne, že to je opravdu jenom ploché z obou stran, takže to jenom vysuneme. Takže já to jdu lidi vysunout, jo, tady ten hard disk, jo, který vypadá naprosto totožně. A zkusíme tam dát druhý. To má docela vůli, jo, já jsem to mají přizvedl trošičku, ono to tam není úplně napevno, ono jsem to malinko jde přizvednout, jo. A takovýma kývavýma pohybama to krásně s tama jde ven,
Jo, a tady se podíveme, co tady bude napísané. Co je napísané, musí být 128 GB, tady to vidíte už. No, tak tam zkusíme, tam na něm je systém, na něm je můj systém a moje data. Ale ty potřebovat nebudu, jo? Ono by se to mělo načíst ten systém a ty data všechno z internetu, jo? Tak uvidíme. Já si to musím teďka zastavit, abych si rozbalil ten sáček, jednu ruku to teda nedá. Hard disk je usazen na místě. A teď tam přivedeme napětí do té desky, z té baterie. Jo, takže opatrně. Šup. Jo, napětí by tam mělo z desky být. Takže teď už nezbývá, než tam dát zase spodní víko, které není nijak zacvaklé, což mě hodně potěšilo. Šroubek tam mám teda u harddisku, šroubek tam mám. Takže šroubeček tam je. Tohle nijak nedrží, ono to dokonce zapadne krásně do toho vlastně, jak je to vyfrézované v té části, kde to sedí. To je taky hliník na hliník. Tak to tam krásně pasuje, úplně to lícuje precizně, velice plet, jako úplně parádní práce strojařská, jo? Takže já to tam jdu nabouchat ty šrubky, teda našrubovat samozřejmě šrubováčkem, tím vás nebudu zdržovat a podíváme se, jak to oživit a nastartovat. Podržíte klávesu Command, což je zde, a klávesu R a zapnete počítač. Počítač naskočí v takovémto módu, jo? Že si chce nabutovat systém, jo? Na ten disk nový. Jo, takže já tady vlastně jediné, co můžu, tak můžu tady do toho nastavení Wi-Fi, jo, ale Wi-Fi už jsem si připojil, jo, tady budu mít někde Wi-Fi, tady, jo, kterou vlastně si tady můžu připojit, jo, tam teďka vyťukám heslo, jo, takže kamerku dáme takhle, chvilku. Tak, tam jsem vyťukal heslo, nezapomeňte, že číslice se píšou bez shiftu, jo, jako číslice teď. Jo, dám Enter, jo, a vlastně mělo by se to připojit na tu Wi-Fi, jo, už je to připojeno, jo, si myslím teda, jo. A by to mělo být připojeno, jestli jsem to tam dobře naťukal, to ještě preventivně jedenkrát naťukám. Takže vypl jsem si ten blesk tady. Jakmile jsem tam potvrdil Wi-Fi, tak si to začne stahovat ten systém. A systém jako takový se nainstaluje prvotní systém pro tady ten počítač. To znamená ten systém, s kterým to přišlo na trh. Pak samozřejmě dám automatické aktualizace, kde mi to nabídne poslední ze systému pro tady tento daný MacBook Air, což je Monterey. Jo? A ten přeinstaluje ten prapůvodní. Jo, takže teďka určitě to swipenu. Jo, tady to bude teďka trvat, než si to natáhne ten systém. Tam akorát zadáte češtinu, Česká republika a ono si to natáhne systém, který tu není placený, ale je tu zdarma na macOS. Se systém jako třeba Windows neplatí. Jo, takže tady nemusíte za licenci platit, nepotřebujete žádný spouštěcí klíč, kód a nic podobného. Jo. Takže necháte nainstalovat v klidu systém, přihlásíte se pod svým ID a dáte aktualizovat. Jo? Takže já to postupně ještě zkusím natočit v krátkosti. Tak, tady mi to nabídlo instalaci, tak dáme pokračovat. No a krásně se to nainstaluje, doufejme. Jo? Takže tady už mi to nabízí samozřejmě. Jo? Takže dáme tady, že souhlasíme. Jo? Takže četl jsem, souhlasím, jo, a tady dáme samozřejmě tento disk, jo, a vidíte, že tam je opravdu půl terabitový, tak dám instalovat, no a už tam zase poběží nějaký čas, takže já to zase pauznu, uvidíme. Už nám tam naskočil nějaký časek a vypadá to, že by to mělo 14 minut, že by to mělo, jo. Nějak to nechce zaostřit, mrška jedna. Musím to asi odzoomovat trochu, abych to zaostřil. Jo, nevím proč. A už se to chytlo. 14 minut to vypadá, jo, že to bude. Nebo 13 teďka. Tak já to zase pauznu a po těch 13 minutách uvidíme,
měl by tam možná už naběhnout ten systém. Chcete nějaký. Dozvědět, jak funkci VoiceOver k nastavení svého počítače Mac použít, stiskněte klávesu Escape. Ono to začalo mluvit, až jsem se tady lekla, až jsem si málem klekla. No, tak my tady dáme Czech, tady je to Česko naše a budeme pokračovat. No, dívajte se. Klávesnice bude česká. Jo, to tady zkusím dát takhle, aby to tak nehaprovalo to ostření, ale ono to stejně hapruje. Jo, tady vybereme připojení máme tady. Jo, dáme tam heslíčko, takže vteřinu. Máme tam heslíčko, takže dáme pokračovat, že chceme. No a mělo by to pokračovat nějakým způsobem. Tak snad se dneska dočkám a bude to opět provozu schopné, tak abych mohl shlédnout ty vaše like a odběry a jiné věci, které děkuju samozřejmě všem, co mě sledují. Takže dneska to není taková oprava, spíš úprava než oprava. Je to taková úprava, takový update tady toho staříka na větší hard disk, tak snad se mě to podaří a ještě mě poslouží nějakou dobu. Takže takhle, no, takže dáme pokračovat a uvidíme. Už to tady začíná odsejpat, jo, takže nic tam nebudem dávat. Tady toto, ukaž, vytvořit nové, nastavit později, to ID není potřeba tam zadávat hned. Jo, tady ta obrazovka chviličku trvá, páč je tam spousty nějakého čtení, jo, takže dáme souhlasit. Tady si nakonfigurujeme, jak se to bude jmenovat. Už jsem teda zadal většinu údajů, tak dáme pokračovat. A měli bychom pokračovat zvesela. Tak uvidíme, no, co se bude dít. No, snad se něco bude dít. Ano, děje se. Jo, takže expresní nastavení, jo, přizpůsobit. No, my můžeme dát pokračovat samozřejmě. Jo, takže budeme pokračovat. Jo, tady si dáme tmavý vzhled, který já mám daleko radši. Jo, takže dám pokračovat. No už pomalinku spějeme do takového finále, že by ten systém jsme se ho mohli dočkat taky někdy. Jo, a podívejte se mimo na něho. Už tam nějaký systém máme, takže to je fajn. Takže já už si tady naběhnu do nastavení. V nastavení my si můžeme dát ty aktualizace. Jo, a můžeme si tam dát taky už možná to ID. Jo, takže systém jako takový, je tam ten prvotní, takže to se ještě podíveme. Jo, tady to vidíte, je tam vlastně systém 10.14.6 konkrétně. Jo, takže bychom to rádi povýšili na lepší. Tak se mrkneme se na ty aktualizace. Jo. To nás teď prvotně zajímá nejvíc, jo. Potom už si nastavíme všechno ostatní. Dáme automaticky aktualizovat, tady to chce heslo už jsem si vlastně zadal, takže to potvrdím jenom. A už mi to nabídlo, jo. Takže tam je teď systém 10, už to nepamatuju. A teď mi to povýšíme na systém 14.2, jo. Ne. Tady je systém, je tam 10.14 a já bych tam rád viděl systém úplně jiný, takže dáme aktualizovat, stáhnout, restartovat. To tady aktualizuje jenom Safari, což je prohlížeč, takže to stáhneme, počkáme. No, takže teď se to bude aktualizovat na ten systém Monterey, jo, takže tady stačí dát jenom upgradeovat. A ono si to stáhne těch 12 giga a bude tam poslední systém. Tak, do dokončení instalace nám zbývá nějakých 8 minutek, ano, 8 minutek, takže já to pauzu. Tak, takže nám zbývá méně než minuta do instalování toho systému Monterey, který jsme chtěli. Tak doufám, že teď to naběhne, nebylo to taková hrůza, ani to netrvalo tak dlouho, takže jsem to pauznul, tak teďka uvidíme, mělo by to naběhnout.
Nevím, jestli se to bude restartovat, nebo to zrovna naběhne. A už by to mělo být připravené k použití, jo? Takže ideální je mít ten disk, který tam dáte, sformátovaný, jo? Jako a prázdný. Když ho nemáte sformátovaný nebo prázdný, tak na začátku, než začne ta instalace toho prvotního systému, se to dá úplně na začátku, když to spustíte s tím novým diskem samozřejmě. No, tak to bylo rychlé, tak se to dá sformátovat. Takže já tam zadám to heslo, jestli to půjde. A spustili bychom si to, jo, takže lupnu to sem, jo, musím si tam zapnout klávesnici. Zadat heslo. Tak, enter. A mělo by to frčet. Jo, tak uvidíme. Takže myslím si, že teď už je tam ten systém Monterey a že už budeme plně aktuální a už to budu jenom užívat. Když jsem zhasnul, tak ten telefon lepší zaostřuje, než když mám rožnuté, tak jsem to tam nechal. Jo? Takže je tam ještě nějaká aktualizace, ale my se podíváme, co máme OK, ignorovat tady nějaké hlášení. My se podíváme, co máme za systém. A jak už vidíte, tak se to podařilo a už je tam systém Monterey. Jo, takže mnohem novější. Jo, tam byla verze 10 něco, tady je 12.6.8, takže myslím si, že je to super. Já si to ještě doladím a myslím si, že dílo se zdařilo. Jo. Takže ještě se můžeme podívat, kolik je tam teda místa. Dáme si tam nějakou tu utilitu diskovou, disková utilita a uvidíme, kolik tam máme místečka, jo, jak to načte ty disky. Ono ještě teďka se to zbrchává z toho systému, no a tady už to vidíte, jo, takže celý ten disk, jo, je tady 500 GB, jo, a volného místa tam máme 463, jo, takže obsazeno máme nějakých 30 gigabajtu je využité, jo. Takže, jo, tady ještě nějaké data, takže, jo, 18,2 gigabajtu, jo, takže, já myslím, že je to super. Teď je tam mnohem víc místa, než když tam byla ta 128. Takže jo, takže děkuju za odběry, za lajky, já doufám, že i když to není oprava, ale jenom taková úprava, upgrade, takže to třeba někomu pomůže. Je to velice jednoduchý a je potřeba se toho nebát.